Jedná se o materiál číslo 23, kdy městská část žádá hlavní město Prahu o svěření objektu pozemku výše zmíněný. Jedná se o bývalé sběrné suroviny u Paprsku, kde městská část plánuje v případě svěření, rozšířit kapacity domů dětí a mládeže, čili pro využití právě zejména dětí z městské části Praha 13. Bylo schváleno výborem majetkovým a takto zní ten materiál. Čili to je na úvod, otevírám rozpravu k tomuto bodu. Vidím přihlášené občanky, takže takhle upozorňuji na to, že diskuzní příspěvek trvá 3 minuty, takže poprosil bych maximálně dodržet tento čas a máte prosím slovo. Děkuji. My tady jenom na úvod jsme si připravili materiál k tomuto bodu, tak jestli teda nevadí, ho kolegyně rozdá. A jestli já už teda můžu mluvit. Vážený pane starosto, vážení zastupitelé, mé jméno je Václava Bajerová a jsem tu s kolegyní Terezou Homolkovou a jsme tu za spolek na 13. Ráda bych vám představila všechny naše kroky, které nás zavedly až na dnešní setkání a které souvisí s bodem číslo 23. V létě roku 2023 vznikl náš projekt založení komunitního centra na městské části Praha 13 a naše první kroky vedly na odbor majetku, kdy jsme městskou část žádali o prostory, kde by jsme komunitní centrum mohli zrealizovat. Bohužel městská část takovými prostory nedisponuje, ale bylo nám doporučeno, ať zkusíme najít prostory sami. Tak jsme našli budovu na Šostakovičově náměstí, bývalou sběrnu. Budova patří, nebo spadá do majetku magistrátu. My jsme kontaktovali magistrát, bylo nám sděleno, že na 10 let v územním plánu s ní žádné kroky nechtějí podnikat a že je 10 let opuštěná. Byli jsme na prohlídce v budově, budovu jsme zhodnotili tak, že se nám opravdu líbí pro komunitní centrum. Vypracovali jsme žádost, kterou jsme právě teď rozdali, abyste do ní mohli nahlídnout. A je tam i prvotní návrh vlastně celé rekonstrukce objektu. Naše další kroky vedly na radnici na odbor školství, kde jsme chtěli žádat, jestli by si tento objekt mohl vzít nebo mohla vzít městská část do správy majetku. Přišlo nám to v tu chvíli, že by se tím vše urychlilo, navázali bychom spolupráci a my už bychom tedy komunikovali jenom s městskou částí, ale ne s magistrátem. Na odboru školství s námi souhlasili, že komunitní centrum na Praze 13 chybí, že se jim projekt líbí a že by nás rádi podpořili, ale že bohužel teď to není prioritou pro radnici. A ať když tak žádost podáme sami za sebe jako za spolek. A z veřejně dostupných materiálů jsme zjistili, že po pouhých 5 dnech se rada městské části na schůzi usnesla, že o objekt žádat nakonec bude městská část, ale bohužel ne za účelem komunitního centra, ale za účelem rozšíření DDM Stodůlky. A ještě bych ráda zdůraznila, že žádost, kterou máme před sebou, měl odbor školství zaslanou mailem 3 týdny před naší schůzkou na radnici na odboru školství. Tak i ode mě dobrý den, vážený pane starosto, vážení zastupitelé. Slyšeli jste zkráceně náš příběh, nemáme mnoho času, ale proto tu dnes stojíme a tento bod chceme projednat. Je pro nás minimálně zarážející, že 10 let opuštěná budova tady stála, kde DDM řadu let ví o svých plných kapacitách, jelikož my jako maminky se tam už několik let snažíme přihlásit naše děti a vždycky neúspěšně. A najednou po předložení naší žádosti tu máme velmi podobný záměr z radnice o získání této budovy. Možná si říkáte, že lobujeme za 2 stejné věci. Oba subjekty chtějí především navýšit kapacitu mimoškolních aktivit pro děti na Praze 13.
Máme ale pocit, že náš projekt je daleko komplexnější, má větší potenciál a zahrnuje více činností. V těch žádostech, co leží před vámi, vidíte, jaké jsou tam vyjmenované ty činnosti. Zároveň můžete i v návrhu na rekonstrukci vidět, že náš návrh plně počítá s vozíčkáři a chceme podpořit rodiče handicapovaných dětí a poskytnout prostor, kde se budou moci setkávat i dní. Dnes tu vystupujeme jménem mladých rodin, kteří jsou tady přítomné, a rodičů Prahy 13. Chceme v naší městské části místo, kde se budeme společně seznamovat, kde se budeme pravidelně moci setkávat, inspirovat se a pomáhat si. Zároveň jako mladé rodiny vnímáme, že jsme poslední z velkých městských částí hlavního města Prahy, která komunitní centrum tohoto rodinného typu nemá a to chceme změnit. Máme zde komunitní centrum před radnicí, které je duchovního rázu a pro děti zde probíhá zejména výuka náboženství. Závěrem bych ještě chtěla upozornit, že my rozhodně nechceme jít proti radnici. My jsme si vědomé, že naše budoucí spolupráce bude naprosto klíčová. A chceme rodičům Prahy 13 ukázat, že komunitní centrum vzniká především díky vaší podpoře. My jsme obě velmi aktivní na sociálních sítích a jsme připraveni vše s ostatními rodiči komunikovat. Chceme ukázat, že dokážeme spolu s radnicí vytvořit skvělý nový projekt, že vytvoříme místo, na které děti nebudeme pouze vodit a vyzvedávat jako rodiče, ale které poskytne prostor i nám samotným rodičům. Chceme jít spolu s radnicí za naší společnou vizí. V tuto chvíli vám děkujeme za pozornost, na žádostech jsou na nás kontakty, takže rádi vám materiály elektronicky zašleme a budeme moc rádi, když se dnes u bodu 23 alespoň na chvíli zastavíte, případně ho odložíte a přiložené materiály si ještě projdete. Moc vám děkujeme za pozornost, za všechny mladé rodiny na Praze 13. Děkujeme. Děkuji za příspěvek. Děkuji, dále je do rozpravy přihlášen pan zastupitel Murňák. Dobrý den, já bych, jelikož tady jsou nějaké nové skutečnosti, tak bych chtěl asi navrhnout přerušení tohoto bodu a když tak dát ho do projednání znovu na výbor a my jsme se o tom jakoby pobavili, jaká varianta by byla pro nás nejlepší. Děkuji, že dám navrhnout. Na hlasovatelný návrh, s kterým já se ztotožňuji, to znamená přerušit projednávání tohoto bodu a projednat znovu na výbory, to znamená v majetkovém výboru, možná školský výbor. Jo, dobrý, ale to už si můžeme říct potom interně, kde všude by to mělo být, teda, jo, protože teoreticky by to pak mohlo jít do sociálního a do komisi pro rozvoje městské části, jo, ale já, dobře, já se domnívám a dávám návrh, teda, nebo je tady hlasovatelný návrh na přerušení tohoto bodu, o kterém se hlasuje bez rozpravy. Kdo je, prosím, po zazvení zvukového signálu, kdo je, prosím, pro přerušení tohoto bodu? Kdo je proti, jak kdo se zdržel? Tak, tímto je přerušen. Děkuji, dámy a pánové.